mám takový svobodomyslný názory. Já žiju se svojí dcerou 16 let. A to děláte celou tu dobu, i když jste starosta, jo? My si to děláme sami, to je nejlepší. No ne, tak nedělejte na mě tady jakovýho svatouška, když se teď ukazuje, že jste takový zkušený. Vy to musíte mít podchycený. Ne, to já vím, že to... No. Tam jsou asi komplet služby, ne? Ano. Čili fernet a žena, to jsou takový vaše koníčky. Jako. Z toho si nic nedělejte. Všude je něco.